Čest. Včera jsem byl v kíně na Ant-Manovi, jo, další film od Marvelu. Byl to pěkný film. Myslím si, že bych, nevím, jestli bych ho vloženě říkal, ať se nebo zajdete, ale byl to takový jiný film, jo, než jsme zvykli. Navíc určitě jste o Ant-Manovi jen tak neslyšeli, pokud jako vloženě neznáte komiksy nebo tak, to jste o Ant-Manovi neslyšeli, je to pro vás něco nového. A i pro mě v podstatě, protože to hlavní hrdinu, což je vlastně Scott Lang, jakoby příběhově, a kdysi vlastně Ant-Man byl Hank Pym, jo, že vlastně pokud bychom si to měli rozhodovat od začátku, tak první vlastně Ant-Man byl Hank Pym, který se dokázal změnit jakoby na obrach, jakože si říkal Giant Man, potom si říkal Yellow Jacket, pak si říkal Ant-Man, pak měl možná ještě nějaké pseudonymy, které si nevybavuju, a prostě on byl takový ten první hlavní Ant-Man, jo. Akorát, že tady ve filmech prostě udělali toho Hanka Pyma tak, že on je ten, co vymyslel ty Hankovy, nebo ty Pymovy částice, které dokážou jakoby zmenšovat i zvětšovat, a je už teda jakoby starý jako vědec a prostě hledá za sebe jakoby náhradu toho, kdo bude dělat toho Ant-Mana. Že Ant-Man kdysi byl jakoby nějaký... A to ono, musím říkat, to se může podívat. Jo, ale prostě on hledá za sebe náhradu a najde jí teda v tom Scottu Langovi, jo, co jsme vlastně viděli jako v traileru, že to je zloděj, a on prostě něco potřebuje a vlastně dostane teda menta toho... Dostane se teda k tomu obleku a k tým schopnostem toho Ant-Mana. Je to strašně pěkné, mi se strašně na tom líbilo to, že prostě já třeba toho Hanka Pyma ani Ant-Mana, ani Giant Man jsem nikdy nemusel, jo. Protože to bylo takové, jako by, jo, vlastně Hank Pym je první zakladající Avenger, oficiálně v komiksech, ale byl jeden ze zakladatelů, ale prostě nikdy, jako, jo, vyčuješ se, zmenšuješ se, umíš mluvit s mravencama, to je fakt cool, ale nebylo to prostě nikdy pro mě, ne. A myslím si, že spousta lidí se na to dívá úplně stejně. A taky, a proto to se mi hodně líbil tenhle film, že on se toho nebal. Že prostě si myslím, že to bylo strašně jakoby odvážný jakoby tah ze strany Marvelu udělat film o Ant-Manovi, prostě tedy jako ovládá mravence. A bylo to pěkně provedené, strašně se mi to líbilo, že prostě fakt to tak udělali, měli tam úplně super humor, samozřejmě klasický marvelovský, ale tady to bylo ještě víc takový jakoby vtipnější, jakože se toho tež nebáli. Prostě si řekli, hej jo, jo, prostě z toho fakt pěkný film, prostě takový rodinný film, že prostě si myslím, že pro rodiny je to super. Hlavní paradox, to by tam mohl být deal, jakoby další dobu, ten byl taky v pohodě, což byl vlastně jakoby konkurent firemní, který potom se vliknul ten žlutý oblek, co byl v trailerech s těma lejzrama. Jo, ten byl jakoby super, i souboje byly boží, akorát samozřejmě toho paroucha tam bylo málo, protože to bylo hlavně, většinou vždycky, když jsou filmy o zrození nějakého nového hrdiny, tak prostě tam je třeba to zázemí pro něho, jak on vznikl, jakoby ten superhrdina, než spíš ty parouši jsou takový druhořadí. To vlastně v podstatě, kdo to bylo dobře udělané, bylo ve Spider-Manově jedničce od Sama Raimiho. Že tam jsem neměl pocit, že by ten Zelený goblin byl málo, ale to bych se na tom podívat znova. Taky vlastně, co ještě k tomu filmu, jakože nic bych mu nevytknul, líbilo se mi tam být super postavy. Jo, viděl jsem to česky se mi to zvládlo jako v pohodě, byla to sranda, takhle. Česky mi to přišlo super už jenom proto, že tam byl božsky nadabovaný jedna postava. Jednoho herce, a to jak jsem se potom díval na CSF na toho herce, jo, tady bude někdo obrazek jméno, nevím jak se jmenuje, nějaký Mexikán, tak prostě on tam hrál takovou roli, že si řekneš, ty vole, ten chlapek musí hrát sami ve samých vtipných filmech, ne, jakože prostě fakt úplně luxusní joky, luxusní postava, prostě, a jak byl český, tak to bylo prostě boží, fakt česky jsme se tomu fakt nařezali, anglicky to určitě bude taky samozřejmě sranda, protože byl ten mexický přízvuk, ale tady mu dali takový, hej kámo, jak se máš, že takový prostě byli, tak prostě tak přihlopil, usmíval. A jak říkám, když jsem si potom toho herce našel, v čem všechno hrál, tak on prostě hraje úplně v brutálně vážných rolích, ne. A tady zase se potvrdilo to, co říkám pořád, že Marvel má nejlepší castingy, že on prostě, já nevím, kdo jim to dělá, ale prostě oni najdou toho herce, prostě úplně někde, když si řekneš, cože, tenhle herec má hrát tuhle roli, a prostě najednou úplně wow, takže to znamená, že já se na Spider-Mana strašně těším, jo? Oni vybrali toho malého kluka, který byl obrázek, a prostě lidi nějak nadávali, že takovej si nikdy nehrál, blablabla. A já jsem už věděl, protože jsem viděl všechny Avengery, Iron Many, a Thory, a no, teda, to mě moc nebaví Thorova, ale prostě jsem tu viděl ty marvelovské filmy a věděl jsem, že prostě co casting, to perly, takže prostě Marvel je božsky nakastingovaný, vůbec se toho nebojím, těším se na Spideyho, Ant-Man mě taky bavil, tam prostě nebyla postava nebo herec, který se tam prostě nehodil, to je na tom tam nejlepší, že to bylo tak dobře napsané, že to má tu předlohu, už jediné, co se třesu, jako fakt mám strach, jsou ti X-meni, ti podle mě budou hodně špatní. Já myslím si, že to byl špatný film, těžko říct, uvidíme. Takhle jsme v podstatě viděli jeden a ten byl takový nic neříkající, v podstatě
Nevím, z těch X-Menů mám špatný pocit. Mám špatný pocit. Pokud se mylím, jsem rád samozřejmě, protože to bude dobrý film, ale bojím se, že se mylit nebudu. Uvidíme, uvidíme. Každopádně, Ant-Mana, jestli doporučuji do kina, já myslím, že jo. A klidně i česky, už jenom kvůli těm jokům a hlavně kvůli tomu Mexikanovi, fakt to je super animované. Jediné dubbingové, co se mi tam nelíbil, byl ten Michael Douglas, což je ten Hank Pym, ten hlavní. Protože jsem u Michael Douglas se zvyklý trošku jiný hlas, jakoby ještě 10 let zpátky, když jakoby byl na slav, jakoby na úsvitu, tam vždycky dobovali jistý herec, to nevím, proč to tak změnili, to asi chápu, ale nezněl tak staře, jak by asi měl znít. Ale každopádně fakt pěkný film, je to klasický Marvel, takže jako dobře natočené, zasmějete se jako pro rodinu, si myslím super, měli tam nějaké děcka v kině a ty se tam jako tež bavili a jako my jsme se tam smáli furt, jakože fakt to bylo sranda, jakože fakt sranda film. Nevím, jestli by to bylo jako nějaký super top, jak říkám, Ant-Mana nikdy nebudu mít, jako nikdy mi Ant-Man nepřiroste k srdci, jo. Prostě jako super hrdina, jakože ta postava jako Scotta Langa byla jako fajná, příjemná, ale prostě super hrdina, prostě jako jo, zmenší se, dobrý, a to je všechno. Jakože ne, že on se zmenší, samozřejmě on má nějaké super schopnosti, když se zmenší, tak vlastně jste jako mravenec má 50 násobně velkou sílu, jo, to jako možná, že je pro vás zajímavé, že prostě má velkou sílu, takže dokáže prostě jako vyskočit třeba strašně vysoko, což jsem si říkal, musel říct, cože, ty tak skače, ale to jsem řekl, ok, je to jeho schopnost, prostě vyskočí, může vyskočit strašně vysoko, nemůžeš ho zašlapnout, když, teda aspoň tak jsem to pochopil, že nemůžeš ho zašlapnout, že je jako zmenšený, a prostě má jako velkou sílu, že prostě ty si takhle, jo, ty jde prostě ránu a dostaneš prostě 50 větší sílu, je to takové zajímavé. A to se mi jako zdalo v pohodě. Prostě to je ta jeho schopnost, nebo to vložení jako, že cože, takhle to funguje. To... Neříkal jsem si, OK, takhle to funguje, beru to. A byl jsem spokojený. Takže já bych ho klidně i doporučil do kina, ale není to jako vložení, jo, běž, ale prostě jako Avengers, prostě nesklávím vás to. Nebo Avengers, možná u dvojky jsem čekal trošku víc, tady jsem nečekal nic. Teda, nečekaj to toho nic jako extra, není to jako, že si řekneš, wow, jo, je. Jeden takový bonus, bude i tam jednoho Avengera, souboj Ant-Mana s Avengerem, takže, a ten byl super, ten jsem líbil a bylo to pěkně mělané. Takže, čest.